Tak já vás vítám u dalšího videa ze hry Darkest Dungeon s Community Modpackem, což je celá řada různých modů, skinů, postav, drobných úprav, ale všechno tak, aby to nezjednodušovalo hru. A dnes se půjdeme podívat opět do hor. Mám tady dlouhou veteránskou třetí úroveň. Takže si koupíme zásoby. Tady už to nebude taková legrace. Nebudeme. Nic vybrat. Nic. Jídlo máme, všechno máme, lopaty máme, jdeme na to. Jdeme do hor. Cestavčkou, kterou jsem měl vyzkoušenou. Uvidíme, jakým sedne tenhle ten horský dungeon. Jinak ještě představím, je to Revenant John. Salina, ničitelka štítů, Zelena Sokolnice a Tifa Dané. Tak, si Tifa zrovna šáhne poprvé. Tak, tady. Tisícovku si vezmeme, ale nás čeká tuhý boj. Únik. Škoda ho. Pryč s ním. Destroy them all. Tak salvičku přežijem. Už je to zapíchnutí, to je velice nepříjemné. Označil. Takhle do něj. Co je další salva? To je ničitel. To je ničitel. Ají, další nasekání na kousek. Osedmý. Tady už to začíná lítat. Toho se zbavíme. Tady to snítka taky. Ne, ještě moc bylo. Pojď. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Jsem se tady prostě nenechám, no. Stránka z deníku, tady cená, no. Boha, jo. Kamínek je cennější. Stránky ještě budou. Pavouci. Ale jsou překvapení, tak to snad půjde. Zelena řádí úplně. Dámy, tak pěkně. A pojďme něj. Všichni hrdinové jednou ranou. Tohle si vezmeme. Tohle ne, jdeme dál, že se vás srovnám. No, záblesk mince a ono nic. Tady si vezmeme pochodeň. Připálíme si zrovna. Tyhle ty vlci zrovna. Ajajaj. Už to tady začnou hryzat. Únik. Ježiš, on jak je červený, on je přitahuje. Tak. A time
Tak, teď tě pohryzal. Máš za to, že se nezabil. Tak pojď do nich. Jo, žeš, únik. Oni mají úniku jak... Jajajajaj. Tady to je. Ta bitka s vlky, ta. Ta nás bude stát hodně. Maintain the offensive. Če, další salva. Má bez zvuku, jako vzduchovku. Můžeš léčit tady, jo, tak za 8. Dobře. Jsme ztratili tady možnost jednoho útoku. Výborně. Oj, za 6. Aspoň jednoho zabít, tak. Give them no quarter. Za 16. Takže ještě budeme moct užít revenanta, tak. Polečení tady, sokolnice. Ha, krásně. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Použijí. Dlo, a musí teď je 14. Ty si vezmu. Prázdná místnost na 6. průzkum, no. To bude tam další bit. Tak. Přerovnáme. Ajajajaj, zase to je jedno ten... smaskování. Opět smaskování. Pojď do něj. Je s postihem. Ta, nasekni ho. Ani krvácení ho nemá, tak. Podívejme. Ten taky vydržel útok. Ajajaj. Če, nasekání. Uf. Ta byla přísná. Če. Na vůbec. A hand's breadth from becoming unwound. Masterfully executed. Nekecej. Že budeš střídat. Tyva, nekecej. Ježiš. Terrible vistas of emptiness reveal themselves. Čáte sram. Takhle do tebe. This expedition at least promises success. Se bude prostě kempit. Brzo, tak pojď. Rodinou cena snad, no, tu nechci ani. Že se nedá, nikam se nám nevejde. To je jednak. Pozor na to tady. Prázdná mysl na štěstí. A dáme kemp. A spark without kindling. Ajajajajajajaj. Without hope.
máte všechno. The light, the promise of safety. Nemám u ní žádné cepky. Aha, takhle to je. Takhle to je. Tak jdeme dolů. Pojď. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Se prohoďte. Ha! Je to tady. Kobercová palba. Připíchni tady toho trajdu. Takhle do něj. No ty ho rovnou zlikviduju. Máme ještě z trajdu bambitku, tak aj výstřel získat. Za 15. A brilliant of skill and vedle naštěstí. Pan Bambitka, tak si je trošku podáme. Měl za 12, to je dobře. Za 12 taky odrevená, tak krásně. Ajajajaj, ten trest. Ten je přísný. Tebe zlikvidujeme. Posílíš. No a ty pojď na ně. Za 10, tak ten cvalík vydrží, tak podívejme. No, dátej trest. Salině, ale... Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Nám nic nevejde. Brought low and driven into the mud. To všichni nabuffovaný, tak... Jdeme vpřed, doufám, že ne záhubě. Jajajaj, tyhle ty košťata. Únik, no. Je to tady. Koza rohatá, tato ta hlava, no. Ču, další únik. Za 8, tak. To je málo, to je málo. To je hrozně málo. Ještě se rozmnožili. Garde si daj. No, to je ty kozí hlavy. Ty musíme zlikvidovat. Trošku oslabit cíl, tak. Joj, škoda. Ještě jí zůstalo. Jojojojojojoj. Únik, tak ten se cení. Ejejejej. A ta byla, ta byla. Nám tady Revenant John je v problémech. No. Tebe zabijem. Co ty? Ne, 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 tam nemůžeš, ty to druhý. A singular strike.
Ty vám zabijete tady Johna, jo. Si nedělejte ani srandu. Pojď. Za pět. Hrozně málo. Velice málo, tak tuhle tu hlavu kozí zlikvidujeme. Ejejejejej. Za jeden. Tak ta sedla. No, ty musíš něco tady udělat s tím léčením. Eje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 j